plyne rychle, nedovol, aby protek mezi prsty. Nikdy není pozdě, no tak prosím nespy. Řekl jsem písmenu, ať malují kresby. To, co mi ráno přinesl, bych za noc nestih, když to začínám se... Vy Brigham Younga znáte asi jako druhýho vedoucího mormonské církve po Josephu Smithovi. A pokud jste bádali trošku díl, tak víte, že to nebyl jediný možný nástupce. Kromě jeho nezletilého syna, který mu to teda asi dát nemohli, tam bylo spousta dalších kandidátů. Mezi nimi třeba Sidney Rigdon, ale ten se předtím trošku s ním pohádal kvůli poligamii a tak dál. A prostě po smrti Josepha Smitha v roce 1844 nebylo jistý, prostě kdo se toho má chopit. A já když jsem byl v církvi, jak jsem fakt hrozně mockrát slyšel ten slavný příběh, že když tam Brigham Young přišel k tomu pultíku a měl mluvit, tak mluvil jako Joseph Smith a že oni měli zjevení, že vypadal jako Joseph. A to je hrozně známý příběh, který jakoby prostě opodstatňuje to, proč ta církev je fakt svatá a požehnaná Josephem. No teď o tom byl výborný díl, který ukazoval, že vlastně neexistují všichni ty lidi. Existuje třeba, nevím, 10 deníků lidí, kteří tam byli ten den. A nikdo z nich se o tom ani slovem nezmínil. Poprvé je to zmíněno 7 let potom, úplně jako někým, kdo vlastně jako církev staví na svědectví člověka, který tam prokazatelně tehdy ani nebyl. Ten to začal šířit. Takže naprostej bizár. A je jasný, že se to teda jako asi nikdy nestalo. A teď jo, oni nad tím Mormon Stories přemýšleli, jste teda prostě proč, jako jak to vzniklo. A velice správně tam podotkli, že to vůbec nemuselo vzniknout tak, že by nějaký vedoucí, natož Brigham Young, řekl, hele, vymyslíme si falešnou historku o tom, jak oklamat lidi, aby mi věřili. Ne. To prostě vzniklo spontánně, vlastně kvůli tomu, jak ti lidé do toho byli zapáleni. Jo. A pak to samozřejmě bylo nějakých důvodů šířeno, třeba církevní vedoucí si určitě řekli, hele, to je fakt jako příběh, který by měli slyšet všichni, tak jako to rozšíříme. Já jsem tohle to zažil mnohokrát, jo. Vedoucí v mormonismu často třeba zmiňují nějaký příběh, že ho zažili a přitom se stal někomu úplně jinému a takovýhle jako bizáry. No takže... Já si myslím, že tohle je ukázka úplně běžná toho, co se stává v každém náboženství počase, že prostě se ty události sakralizujou a bylo by jako super, kdyby mormonská církev s tím dovedla zacházet ještě líp, než zachází a myslím si, že se snaží nedávno vlastně odtajnili třeba deníky jednoho z těch proroků a takový jako zápikantnosti. Takže já s tom mám velkou radost, určitě se tím nenechte jako odradit, myslím si, že ono, když to vezmeme jakkoliv Brigham Young, které udělali strašné věci, jo, tak já jsem přesvědčený, že to nebyl zase úplně jako tak špatný člověk, jak to vypadá někdy. Ale jako je to hodně kontroverzní osoba. No. Podívejte se, když tak na moje videa o něm. Nejkontroverznější část vydám v dalším pokračování své Mormonovy knihy. Nebo knihy Mormonů tedy. Kde budu probírat to, jakým způsobem Brigham Young osidloval Utah. A jak tam vyhladil indiánský kmeny. No tak jo, to bylo takový kratičký video s novinkama o mormonismu. Doufám, že se máte dobře, určitě se podívejte do popisku a na další videa, který jsem dával. Mějte se zase hezky.